Dobrý den, my vám ukážeme krásné líčení s tady těma novinkovýma stínama. Tady ty mám zrovna Black and Pearl. Takže mám udělanou podkladovou bázi, mám udělaný obočí. A čím začnu, tak je určitě fixátor pod oční make-up, jelikož tyhle ty stíny mají v sobě třpitky. Ale říkali jsme si, že to bude takový hodně plesovky, ale vůbec to tak pravda není. Jedno oko už mám nalíčený. Takže vidíte, že to je moc pěkný i na takovýmhle podzimním šatám. Takže nanesu hlavně na to pohyblivý víčko fixátor pod oční make-up. Pak vemu náš štětec na oční stíny, namočím do světlého stínu a vlastně ťupkavým pohybem tam ty stíny nanesu. Hlavně zase jako pohyblivý víčko od toho středu i trošku takhle vejš. Tak, myslím, že dobrý. Tak, pak vemu tenhle ten štětec na stínování očí a udělám si zase světlým tady ten koutek a trošku i pod spodníma řasama. Vidíte mě dobře? A pak vemu tmavý stín a zase tím samým štětečkem, on má špičku, takže úplně bez problému takhle dole. Pod spodníma řasama. A tady si vlastně směrem k obočí udělám takovou jakože linku. A tím samým štětcem si namočím špičku. Děbnu to tady do toho středu. Tak já si to trošku natočím, ať vidím líp. A takhle to tam, a už si, protože já holky už nejsem nejmladší, se to hejbe. Že já si to trošku takhle podržím to oko. A vemu si potom zase ten štětec na stínová, ne, na, ten, na ty oční stíny. A takhle to roztahám a ještě si možná jednou máznu. Ať to máme stejný. A jde o to, že největší intenzitu stínu nechám tady dole, ale pak ten štětec vemu a takhle sem tam budu jezdit až nahoru, protože to chci dostracená. Bych tam neměla žádný hrubý přechod. Tak kouknu se dopředu. Stejno stejno. Ještě si vemu možná ten kulatej. A teď jde o to udělat obě dvě oči stejný, jinak o nic. Takže to jen tak jako, že doladím. Tak a já tam přidám linku se stínem Onyx. To je černý vlastně stín, matná. Naším štětečkem na obočí a linky. Maně namočím a půjdu jenom tu linku dole. Tak teď jsem si holky mázla, kam jsem nechtěla. Nevadí, pak to umáznem. Zvyklá se líčit, to mají u velkého zrcadla v koupelně. Takže tady to je pro mě takový jiný. Úplně vlastně vidíte, že ťupkám, že ani jako nejedu. Ten stín tam prostě ťupkám, nanáším úplně podél řas. A potom vlastně tou černou si tadyhle ještě trošku jako vybarvím. A teď si vemu vatovou tyčinku a tadyhle to trošku stáhnu, jak jsem to tam zašpinila. No, nedoporučuji prstama, protože ty máme masný. Sama jsem to teď udělala. Tak. Tak na stejno. Tak. No a řasenku. Tak řasenky používám transparentní. Tak nejdřív spodní. Cikcak. A zčešu dolů. Transparentní řasenkou tu ty řasy nejenom, že vyživujeme, ale tak jako, že hezky připravíme a oni vypadají pak hustší, když nalíčíme tou barevnou. Takže jako když dáváte balzámek na vlasy. A potom na šlaf řasenku.
A zase cik-cak a střešu dolů. A z vrchní řasy taky ze strany na stranu a každá mám nějakou řasenku oblíbenou, takže víceméně je to jedno prostě. Já se s tím pohrát. Špičkou takhle ještě přejedu tyhle ty krajní. Tak. A je to. Tak a na tvářinku a na rty, holky, použiju multifunkční tyčinku. Já si vemu to Mauer. Tu tmavší. A takhle to tam. Mám strach udělat čáru, aby toho nebylo moc, takže já to tam spíš tak jenom naťupkám. Pak tam dám i tu lesklou část té tyčinky, že ona má lesklou a matnou tvář stranu a potom to normálně prstama. Dá se to i štětcem, takže ono jak to je trošku takový jakože pudrový, tak mně to přijde těma prstama jakože docela v pohodě. Takový šikovný, no. Pak když každá sama pro sebe se líčíme a máme tu tyčinku pro sebe. No a na rty samozřejmě taky, když je mám pro sebe. Multifunkční tyčinka. Bez konturky. A je to.